základní, já jsem Joshua, byli prostě, já jsem prvního vlogu. Tohle jsem vám chtěl jenom říct, že prostě, že budu natáčet videa konečně a i možná i přes počítač. Takže se konečně dozvíte, jako jak prostě budu natáčet ty videa. No, ne, ale jsem si prostě řekl, že když prostě budu natáčet tyhle videa, tady normálně na komplu, tak jsem si prostě řekl, že je můžu dojít natočit normálně, víte. No, tak jsem si prostě řekl, že kdybych to natáčel jako ve větším rozlišení na počítači, na komplu, tak si znáte. Když to vlastně natáčel jako ve větším rozlišení, tak byste asi jim prostě už pochopili, že bych to dalo ve větším rozlišení a že by vás jako začala bavit. No, takže samozřejmě, já doufám, že jsem takový krátký vlog líbil. Ještě protože tu vám ukážu můj počítač. Jo, můžete vidět, že to je normální, je to normální stolní a nic jako neobvyklýho tady jako nic prostě není. No, takže jsem prostě vám chtěl říct, že jenom prostě budu, no to jenom, prostě jsem chtěl jenom říct, že prostě budu natáčet videa, možná vždycky ani natočím, jak si úplně kam se studio, nebo já si ho kreknu, prostě všechny, ale všelijaký možnosti, které budou blbosti. Můžete vidět, že už teďka jsem si připravil Camtasia Studio na nějaký to rozlišení natáčení. A právě tam vlastně budu tam budu upravovat videa, které vy prostě mi budete posílat, nebo prostě já vám budu natáčet, že jsme ještě tak nepůjde. Počkejte. Pokud vidíte, jak se moc omlouvám, můžete prostě vidět, že to jako můžete totiž vidět, že vy možná vidíte jako jenom půlku obrazovky, ale za to se moc omlouvám, ale můžete prostě jako vidět, že tady mám všelijaký možnosti. Takže a už jsem si tady prostě udělal takovýhle typ, prostě to asi vidíte, že možná. No a prostě jsem se nepustil takový. Já mi pustím ještě jenom, pokud se to mluví, tak se omlouvám, tak já mi pustím ještě jedno teda. Jste to viděli líp. Takže jo, tohle bylo jenom poděkování za 10 subscribů. Já doufám, že tohle video líbilo. Dejte like, odběr, koment. No a to vlastně bylo ukázka za 10 odběratelů, subscribe, možná natočím i speciál, ale za to si ti budu muset rozmyslet, pokud mi tak dáte. Jen odběr, samozřejmě bude odběr, teda, já jdu tu gramatiku. Jeden odběr na Jakubu Vasily. Prostě jeden odběr mi dáte na tenhle kanál. A bude speciál za 10 odběr, na to budu asi pro mě. Takže si dejte na to pocit. A jak už jste chtěli, tak teďka se asi všimli, že já jsem nějakou veselý. A tohle je brácho vlastně, no. On se jmenuje Skipper, protože a já jsem si prostě, dovolil, že můžu natočit pro něj speciál na jeho počítači. To je jako vlastně náš společný a můžu natočit prostě jeho speciál, jo. Že tohle byl takový krátký vlog, dísek a já se vám můžu to dívat.